Drž hubu, vole, skouřený píču, vole. Počkej, že bych zase měla... takže... Nějakou píčovinu máme, mi to uprdělá. Co na to? Píčovina prostě debilní. Já mám zase tady ty věci, protože prostě oblíčko, chápem co. Ty vole, ale lezu fakt ale postiženě. Takže A co s čau tím lidi, vole mlátí? vy jste se ani nepřivítali, Sára má trošku nasrané. No Takže a co, vole, co s tím jako mlátím s tou píčovinou? to potom zmlátíš toho policajta tam. Co A tam jak je? asi? To prostě na ní klikneš. Kam přestaň, prostě natáčíme videjko, buď v chillu, buď Nepřestanu. do přírody, vole. Ne, nepřestanu prostě. No, tak si naser třeba, tak nepřestávej. No, tak se posrtej. A já se tě neposeru, vole. No, vole, já nevím, co se píčo, co mám jako do píčeka dělat, mi vysvětli. Musíš jít tady do toho tlačítko. A pozor tě Já nechytí ten nechci kop. od toho debilního policasta. No, chytí mě, vole, co mám dělat teďka? Vole, když tě chytí tam, tak počkej prostě. Můžu ho zmátit, nebo co? Nevím. To je tam nový, vole, já se. No, já to nehraju, vole, protože, vole, já nevím, mě tady nejde běhat, vole. Co mám tady do prdele dělat? Pojď prostě, musíš tam kliknout to tlačítko dole. A až ho Já jsem na něj klikneš, neklikla. no, musíš na něj kliknout. No, tak příště seru, já na něj nebudu klikat. No tak to se nedostaneš dál. Ale jak to mám udělat, když on tam je? Musíš utíkat, musíš ho dostat daleko a potom musíš jít ty vole. Hejbej se, Davide! No vidíš, vole. Ještě neslyšíš, ale to je jedno. Wow, miluji to. No, takže na mě nečekáš, OK. Čekám na tebe dole. Jak jako dole, kde myslíš dole? No, potom až stiskneš to tlačítko, tak jak jsme tam byli, tak jak jsou tam ty roury, tak čekám na tebe dole, když skočíš pak dolů, tam na tebe čekám. Úplně v chillu jsem tady a zase tady budu lítat za chvilku. Už lítám. No, super, klikal jsem na to tlačítka, o co teď? No teď tam jak jsi šla, musíš jít nahoru. Řekněme, až budeš dole. A už. Tak jo, tady musíš jít sem. Hajzl, jestli to nezměnili, tak by to mělo být tam. Hajzl, ano. Co dá s tím dělat do piči? Lopatu a musíš kopat, já nevím, jak si ji vzít. Teda absolutně vůbec. Mám Nekam, to se nevezmu, tu lopatu musíš ho někde najít. Tak to je tady nově. A tady je lopata. U těch sprch. Tak a tady se kopeš dolů a tam bude další, jakoby, menší obličko. Nevím, jak to vysvětlit. Ježiš, ty vole, to je úplně změněný tady. Kámo, to hrozně bolí. Já si to pamatuju úplně jinak. To hrozně bolí. A srdce. To je jinak, to tady je. Pořád na to pířej. Kámo, tohle to je easy peasy, jak ty cheesy předtím to bylo hrozně těžký, třeba, nebo ne hrozně těžký, ale takový jiný. Ty vole, Pozor, tady byl padat koule. Dobře, ty zvládla to, já to asi nezvládnu, tam dát tu stranu, že ne. No. A kam to vlastně mám dát? Jsem v píči, co? Na jakou stranu to mám vlastně dát? Co dát? Mě to zabilo, vole. Jak ti to mohl zabít, ty vole. No nic, tak ti do tam ty první díry. Já počkám na tebe v téhle. No nečekej. Nesmíš být na kraji! No, super. Já jsem ti chtěla názorně ukázat, že nesmíš být na kraji, ale taky mě to zabilo, protože jak jsem ti to chtěla ukázat a nevšimla jsem si, že tam jede ta koule. Musíš být přitiskla k té zdi, prostě. Tak tě nezabije. Tam čekej na mě. Já nevím. Nahoře bude, myslím, další policista. Myslím, pokud to nezměnili. Kámo, tak já to nechci dělat, když tam bude ten policista debilní. Pojď v chillu, já se tam podívám.
Oh, je. Musíš sem, pojď sem. Do prdě! A tady musíš otočit. Tady tou páčkou zase musíš otočit. A musíš jít tady nahoru, tady nahoru se ti otevře brána a musíš jít nahoru na ty schody a musíš skočit tam jít celou díry a on tě pak přestane už nahánět. Dobrý? Dobrý. Ví. Teď kontury. Pojď. A jdeme nahoru. A tady bude zase ten běh, ale tak. Co tam bude? Ten běh, ale ten je lehčí, jak tamto. Tady se musíš napít. Čeho? Energiťáku. Ne, to spadne dolů, pičovina. A jaká už jsi rychlá, vole. A tady skáčeš jak chceš, prostě je to lehký. Prostě jenom skáčeš a doskočíš tam. Tohle je easy. Tady. Aspoň něco se nezměnilo, jenom trošku grafika, ale to nevadí. Dobře. Co mám dělat teďka? Ty už jsi na konci? Ježišmarja, já jsem klikal tam mimo. Jo, tak tím pádem se to dokončilo. Tak čekej tam na mě, protože já jsem zapomněla to, nebo nezapomněla, ale klikla jsem na blbé místo při tom skoku, jak mám prostě telefon malý, menší, tak mně se to prostě nevejde na ten palec. Ale tak to zvládnu, jsem na to zvykla, takže blíz. WTF, proč mi to nejde najednou? To je debilní. Mně to nejde. Ale tak to dám ještě, to dám prostě jde. Mně to jde, ale nejde mi tam ten skok debilní, já nevím, co se děje. Týpka to předělala nějak, protože já jsem na to měla nějakou jako takhle, když jsem to hrála jako menší, tak já jsem na to měla nějakou vychytávku. Dobrý, už jsem to zvládla. Dobrý, já jsem na to měla takovou vychytávku. Jsem si ti kekla do ksichtu. Tak, lezem, blíz. Tady budeš tady musíš jít out. No, počkej, WTF, what the fuck? Tak tady, páčka. A budeš muset jít pro schody. A co mám vzít? Schody, záru. Čekej na mě. Jak já nevidím ty schody, ty nevidíš moje, já nevidím tvoje. Tady nahoru to položíš prostě. Kamo, ne to. Ty vole. A co? Jo, já jsem úplně někde vedle. Aha, musíš to prostě otevřít a vlízt nahoru. Jsem tady, čekám na tebe. Kámo, já se jdu odpojovat, nevím. Já už to nebaví. Kamo, přestaň každý hry říkat, že se odpojí. Já třeba nechci přesto říkat. Tady budeš muset chodit prostě, pozor. Nejlépe tady skákej, Dodo. Reálně, jestli chceš být rychlejší, tak skákej. Ty vole, ty jsi vyhodil úplně vysoko, vadí, actually fakt. Spiderman. A chodíme. Víš co, ale víš co je na téhle hře nejlepší, že jsou tu neviditelné checkpointy. To znamená, že že se nestane, že zapomeneš checkpoint. Čekám na tebe. Kam se do prdele jde? Kde seš, vole? Kde seš? Nevím, kam se do prdele jde. Já tě nevidím, ty seš tamhle na rohu, ne? No, musíš tudy, rovně. A tam to, no, a otoč se. Ano. Pičovina. Tak a tady pojď se mnou, jo, tady jsou uzávěry, musíš vypnout. Tady jdeš dolů, pozor, tady je uzávěr, ten otočíš. A co s ním? Teď jdeš zase sem, tady je další uzávěr. A co udělat na uzávěr? Uzavře to, aby si chcípla, když půjdeš potom po rouře. A ještě jeden uzávěr je tady, takže tady skočíš random. Doufám, že to dá. Počkej na mě.
Čekám, tady je další uzávěr. A teďko můžeš v klidu jít sem nahoru a projít úplně v chillu. Ono by to jinak spadlo? Ne, zabilo by tě to. Tak a tady chodíš. A teďkon tady bude zase to fukadlo, jak jsme měli s těma hovnama. Akorát možná trošku těžší. I když pro mě to není zase těžký. Ale tady ty druhý budou už těžší, no. To vlastně klikáš jenom na jumpy. Jo. Když se sekal mobil teď. Brutálně. Prostě mi sekal toho tak mobil. Jo, piči, já jsem spadla. Když se seká mobil. Ty vole, že jsem nešla dál, protože to bych... Ty vole, byla skoro na konci. Kámo, do piči, to je taková kokotina, to nebudu hrát. Budeš to hrát. Nebudu, prostě nechci. Taková pičovina, vole, stojíš za hovno. No, samozřejmě, vole, stojíš za hovno, vole. Kámo, přestaň a soustřeď se. Tak já nebudu mluvit a soustřeď se. Nesoustředěně k hovnu prostě, no, co říkám, vole. Protože se nesoustředíš, jsi nasraná, tak nemluv a soustřeď se. Nebudu se soustředit. Budeš se soustředit a nezájem. Nebudu. No, tak se nesoustředí, vole. Aby ses neposrala. Aby ses nedochcela, vole. Ty jsi vlastně dávno posrala. Tak ať. Ty vole, jak to piči, to asi mám udělat, vole. Prostě dělej. Já nevím, vole. Jo, dělej, vole, jo, pičo, si udělej sama, ne? Prý dělej, vole, jak to máme asi jenom piču uděláš, taková kokotina, vole, která ti nepustí, vole. Ani dovnitř. Tak jsem tady, vole. Takže jsi to aspoň hrála, vole. Ty to předělej, vole. Já ani, vole, nevím, co tady mám udělat. Co to do piči bylo, jakýhle, co to... Co se tady zase dělá? Musíš letět, musíš do téhle roury, skoč, jestli jsi dole. Kam se letí? Do té díry. Do jaký díry? Do tady. Do tady. No, tak. Ty vole, já už nechci. Tamhle musíš jít rally gunu a musíš po něm, tamhle musíš jít gunu a střílet po něm. Jak to mám udělat, když já nevím, kde ta gana je? Tak choď za mnou, vole, Foodzona se to jmenuje. Foodzonka, vole. Foodzoka, dobrý. Je mrtvej. Ty jsi to zabila? Jo. Já taky, dobrý. A teď by ti měl... Počkej, tam z něho něco vypadlo. Já si to vezmu. Prachy. By z něho vypadly. Ty vole. Tady je klouzačka. Ty vole. Auto muselo bolet pro ně. Jo, já jsem tady. Já taky. Ty vole! Doslova, já jsem tam normálně vypadla. A vole, mě to do prdele prostě pustilo někam do prdele. Co to má s rukama? Já jsem u nějakých laserů. Jo, tak ty už máš ten checkpoint. Jak za tebou? Ty si vole jsem dopadla a vzala si ten checkpoint, vole, ze zhora. Tak ti závidím. Tak, letíme. Ty vole, já tady válím, vole, kotrmelce do vzduchu, ty vole. To je úplně jiný, než si to pamatuju, ale proč ne? Aspoň to zase prozkoumám. Tě vidím. OK. Čum, co mám s rukama? Jestli s nimi něco stalo, čum. Za chvilku bude konec. O ne, tam bude další ten policista, ale neboj, to bude easy. To bude jako s tím kuchařem. Akorát Kam to mám dát? Jsem dolů. Ale já jsem si zapomněla vzít ty ostatní. Ne, stačí jeden. Jak jako stačí jeden? Jo. Prostě potom přejdeš, vezmeš si ho znova.
Jak se ho tam... Kámo, ty jdeš úplně po tom samým, co já, i když ho nevidíš. Jo. Ty vole! Střílej mu po rukou, ubírá mu to ty ruce, když ono mu to... Jo, to je boss. Pozor, taky střílí, jo, ale když mu zabiješ obě dvě ruce, tak chcípne. Já už jsem ho zabila. Já ne. Čekám na tebe. Já se vím, kde plus minus je. Tady bude někde, ne? Takhle tady. Jo, chcípu. Se podívám, co tady je. Obráme několik životů. Počkej, co se stalo? Počkej, já nevím, co se stalo. Jo, dobrý. Pojď tady kautu. Je, prachy. Pojď tady kautu. Hop, sedni do auta a jedem. Jeden? Jeď. Prostě jeď. Takže kde jsi ty? No, už jsem, to prdele, já jsem šla úplně mimo trasu. Prostě jeď po té silnici, jo? A až bude nějaká debilní benzína, tak tam prostě zastav. A co se stane? Co je za náma? Nic dobrý. Prostě benzína. Máš Čekaj, já jít tady do- ještě nejsem. Jo, já vím, pojď do té benzíny. Tady otevři tohle. Vem třeba tohle, to je jedno. To krabici? Já nevím, něco vem. A pojď ven. Jo, tak krabici jako nejlépe, teda spíš ten žebřík. Co si teďkon Kámo, uvědomila. tady ještě s ním budeme bojovat. Myslím, že ne, já nevím. Pokud to nepřidali nově. Myslím, že tady za chvilku je konec, ale myslím si, že... Kámo, mě potom ze žebříku nejde vylézt. Musíš skočit na ten žebřík. No a teď platíme vrtulníkem a myslím, že to už je konec, ten vrtulník. Čekej, kde jsi? Čekám. Nahoře úplně, pojď vylízt. No. Tak pojď. A pojď do vrtulníku, on tě to odveze. Prostě tě to odveze. Jsi v tom vrtulníku? Jo. No a on tě to odveze prostě. Myslím, že tam už bude konec, jestli tam něco nepřidali nově. Jo! Konečná. Ty vole, jsou policajti. Tady je raketa. Pojď čipka, raketa. Počkej, VZF, proč raketa, na co, vole? Ty vole. Kam letíme? Nevím. Proč je tam voda? Kamu? To jsou plameny a voda. Či je? Nevím. To nechci. To vypadá vtipně. Tak lidi, tohle je konec videa. Tak jo, ahoj.